Jarbo je také možné plně ovládat za pomoci fyzického ovladače. Teď se podíváme, jak na to. Nejprve se ujistěte, že posunný vypínač na zadní straně vašeho ovladače je posunutý na pravou stranu. Dále stačí krátce stisknout symbol Jarbo uprostřed ovladače. Ovladač zavibruje a nyní, když vám tady kontrolky v horní části ovladače svítí stále a neblikají, tak ovladač je připravený. A nyní už Jarbo můžete začít používat za pomoci dálkového ovladače. Důležité tlačítko se nachází tady nahoře, napravo. Je to tlačítko RB a je to bezpečnostní tlačítko. To znamená, že toto tlačítko musí být stisknuté ve většině případů, které by mohly způsobit nebezpečné následky. Kromě tlačítek X, B, A a Y a šipek musí být ostatní funkční tlačítka stisknuta spolu s tímto bezpečnostním tlačítkem, aby se provedly odpovídající funkce. To znamená, že když chcete jet dopředu, a mohlo by to znamenat, že tam někoho můžete srazit, musíte přitom vždycky držet i bezpečnostní tlačítko. Nyní si vysvětlíme funkci jednotlivých tlačítek. Tlačítko s logem Jarbo lze použít k zapnutí nebo vypnutí ovladače. Chcete-li ovladač zapnout, krátce stiskněte tlačítko loga na 1 sekundu. Pro vypnutí stiskněte tlačítko s logem na 3 sekundy. Pokud se ovladač nepoužívá, automaticky se vypne po 5 minutách. Tlačítko Switch and Clear. Dlouhým stisknutím tlačítka Switch po dobu několika sekund převezmete kontrolu nad Jarbo. Jakmile fyzický ovladač převezme kontrolu, mohou uživatelé obsluhovat sekačku na trávu manuálně. Krátkým stisknutím tlačítka Clear ukončíte chybový režim. Když Jarbo narazí na nebezpečí nebo uvízne v jakékoliv překážce, zastaví se a přejde do chybového režimu. Po odstranění nebezpečí nebo překážky stiskněte tlačítko Clear pro ukončení chybného režimu. Směrové šipky slouží k ovládání výšky sečných kotoučů. Stisknutím šipky nahoru se sečné kotouče zvedají, šipkou dolů se snižují. Tlačítko Y. Stisknutím a podržením tohoto tlačítka se modul sekačky vypne, zvedne nahoru, dokud nedosáhne nejvyšší polohy. Uvolněním tlačítka se zastavíte v aktuálním úhlu. Tlačítko A. Stisknutím a podržením tohoto tlačítka se modul sekačky plynule skloní dolů, dokud nedosáhne nejnižší polohy. Uvolněním tlačítka se zastavíte v aktuálním úhlu. Tlačítko B. Stisknutím tohoto tlačítka zapnete a vypnete přední světla. Tlačítko X. Stisknutím tohoto tlačítka zapnete a vypnete všechna světla. Dalším příslušenstvím, které k Jarbu obdržíte, je držák mobilního telefonu pro váš fyzický ovladač. Držák mobilního telefonu slouží k tomu, abyste současně viděli záběry z kamer na Jarbo a mohli ho ovládat dálkovým ovladačem. Pro propojení fyzického ovladače s mobilním telefonem musíte posunné tlačítko umístit doleva. Stisknutím na 1 sekundu spárujete ovladač s telefonem, pokud je ovladač zapnutý. Stisknutím a podržením asi 5 sekund spustíte a spárujete ovladač s telefonem, pokud je ovladač vypnutý. Otevřete stránku nastavení Bluetooth v telefonu a zapněte jej. Kliknutím na App Controller spárujete fyzický ovladač s Jarbo. Sledujte kontrolku LED na horní straně ovladače Jarbo. Pokud levá žlutá kontrolka trvale svítí, znamená to, že jste připojeni k telefonu. Poté ve vaší aplikaci v nastavení přejděte do Smart Vision. Tady se vám zobrazí záběry z kamer.